Takže ahoj, já vás vítám u další konzolové retrohrádky na mé kanalizaci po dlouhé době, ale myslím si, že to dneska bude stát opět za to, protože si tady společně zahrajeme hru Crash Bandicoot The Red of Cortex, což je hra vlastně první, na kterou tady točím z PlayStation 2. Vyšla 29. října 2001 a oproti prvním třem dílům, které vyvinulo vlastně ten Naughty Dog, tak tady tohleto je hra od vývojáře Traveler's Tales, neboli nějaké, vole, cestovatelské ocasy, jo? Takže vidíte, to už se nám to tady krásně zobrazuje. Je to teda čtvrtá hra v pořadí vlastně, které vlastně vyšlo, tady tíhletí Crashové Bandicooti první tří díl, jak jsem říkal. Tak bylo samozřejmě, všechny už jsme tady točili, jo, máte odkaz v roletě nahoře, na celý playlist vlastně PlayStationu, který už jsme tady natáčeli, takže můžete si tam připomenout, pokud chcete. No a v této hře samozřejmě nepůjde o nic jiného, než zase o sběr krystalů a tak dále. Je to vlastně první pokračování, teda populární plošinovkové série, které vyšlo na PlayStationu 2. Cortex byl poražen už mnohokrát a tak vymyslel super tajný plán, díky kterému by měl konečně porazit svého věčného protivníka, Crashe Bandicoota. Chce vytvořit konečnou zhoubu pro Crashe. Jo, což je vlastně geneticky pozměněná stvůra, která má za cíl teda porazit toho Crashe Bandicoota jednou provždy. Aby udržel svou pekelnou stvůru při síle, jo, jako naši domovníci, ale při salámu, tak objevil místo odpočinku elementárních sil a ukradl starobylé krystaly, to už je to tady, vážení přátelé, jo, které vlastně udržují tyto elementární bohy spící. Bohové se probudili a rozpoutali své ničivé síly, ohně, vzduchu a vody proti bezbranné planetě Zemi. Nyní je na Crashovi Bandicootovi a jeho sestře Coco, aby vrátili krystaly, porazili Cortexe a jeho monstrózní stvůru dříve, než ovládne svět, jo? Tahle ta hra má více než 30 nabitých úrovní, dostaneme se společně na Sopečný ostrov, do Japonska, Afriky a ještě mnohem dál. Budeme jezdit v jeepu, letat na padáku, jo, budeme pilotovat jakýsi Crash Mech, což by měl být jakýsi robot, jo, a ovládat mnoho dalších inovativních způsobů transportu, takže já si dám tady New Game, jo, samozřejmě, napíšeme si tady naše plesnivé jméno a půjdeme na to, vážení přátelé, samozřejmě, z toho, co jsem vám tady vyjmenoval, tak se nedostaneme se všude, jo, protože já tady nahraju možná 30 minut, jo, samozřejmě s tím, co jsem prokecal, tak už ani to ne, jo, ale myslím si, že tato hra si zaslouží teda zmínku, protože vám budu vyprávět samozřejmě během tohoto videa i o vlastně mých předešlých zážitcích z konzolí PlayStation 2, ale nebylo to samozřejmě tak obsáhle jako například u PlayStation 1, kde vlastně všechny ty hry, co já jsem vám tady ukázal, tak si z dětství pamatuju, jo, tady k téhleté konzoli jsem se dostal až později, jo, neměl jsem PS2 úplně od začátku, ani jsem ji neměl vlastně od nikoho půjčenou, jo. Takhle, jakoby, myslím, na základce, to až potom. Jo, dívejte se na to. Vím, že tam v tom ději byli ještě nějak zapojeny vlastně Aku a Uka masky, jo, které proti sobě zase opět nějakým způsobem válčili, nebo, když to řeknu takhle zjednodušeně, jo. Tady už se osnuje tady tenhle ten ďábelský plán. Ano, to bude eliminovan, ty vole, jak duchoci z Kauflandu, kurňa. Zvlášť, kurňa, teďka v období adventu. A ty jsi good for us, ty vole. Good for prdel, vole, good for us. No. Bohužel to nejde přeskočit, vážení přátelé, přeskočil bych to nicméně. Nicméně, teďka se mi to nějak úplně nedaří. Jo, teď se mi to daří, jo, vole. Zmačkal jsem start na ovladače, už jsem to přeskočil, jo, protože není to až tak důležité, tady tenhle ten prolog, jo.
protože důležitá je samozřejmě tady moje neumění hry, bych tak řekl, jo. Jinak samozřejmě hraju to na originálním PlayStation 2, jo, není to žádný emulátor, prostě držím tady v ruce opravdový PlayStation 2 kontroler, který tady má to tlačítko analog ještě, jo, svítí mi to tady teďka červeně ta kontrolka, takže musím si to připomenout vlastně, jak to funguje, jestli ty páčky fungujou, jo. Ono to funguje, vole, furt. To teďka to... Jo, no to ani nejde vypnout, tak je to dobré. Takže tady v této hře to vypnout nejde. Tak, tady máme load save, no a funguje to tady asi klasicky, tak jak předtím, jo. Hraje se mi to teda líp, než vlastně... Počkej, tady nemůžu ještě? Proč tam nemůžu, kurňa? Jo, aha, tady máme vlastně takhle, jo, dobré, to je... To nás přenese a skáž si do říti potom. Možná nějaká bonus room, nevím. Dáme si tady tenhle ten Arctic Islands, nebo co jsem si to přečetl dobře. No, ty jsi jakýsi dementál, vole. Myslím tě, ty jsi mentál, kurňa. No, takže hraju to na originálním PlayStationu 2, jo, pěkně mi to tady pohukuje, vole, do nohy, jo, tak musím to ještě trošičku pročistit. Aby to tak nepohukovalo. Ale mělo by to teďka být prostě takové stabilnější, jo, než přece jenom na tom PlayStation 1, který má ten HDMI výstup a tak. Tak, počkej, musím si připomenout to ovládání, takže tímhletím skáču, jo, tímhletím rotuju, jo, tímhletím se plazím a jo, a tímhletím sundávám tuhletu obrazovku informací, jo, takže funguje to, bych řekl, velmi, velmi podobně jako u těch předchozích dílů, jo, samozřejmě ani u předchozích dílů já jsem nebyl nějaký zdatný, vole, ovladatel, bych tak řekl, jo, tady u tohoto, takže nečekejte, že se beru, vole, všecky bedny, jo, a že se mi to, aha, super, TNTčko, výborně, no to jsem nějak neviděl, jo, protože přece jenom je to takové trošku tmavší, tady tohleto, no a já jsem chtěl říct, že já to vlastně hraju to přes vlastně převodník z, jak jsem vám ukazoval v tom unboxingu PlayStation 2, máte odkaz v letě nahoře, tak vlastně mám takový převodník z RCAčka na HDMIčko, jo, to je TNTčka, jsem to blbě viděl, ty vole. Tak tohle to radši mačka teda nebudu, jo. Takže tady může být trošičku možná, co to je, vole, tady za Kašpara, ty vole, zase. Kašpar, Melichar a Baltazar, již brzy ve vašich pokojích. Dobře, už jsem tě odpálil, ty vole. Tak, checkpointy až máme, výborně. Vidíte, začínáme i hned na nějaké krásné zasněžené krajině, což už teda nám evokuje, že se nám opravdu blíží se nám Vánoce, jo, protože dneska máme 26. listopadu. Dobré. Aha, výborně. Já ho musím asi překvapit, vole, v té chvíli, kdy on odpočívá, vole, v pokoji. A nebo se na něho vysrat úplně, prostě ho obejít. Jo, ignorovat ho, kurňa. Jak, vole, obtěžující bezdomovce, vole, před Kauflandem. Žebrající, vole, o pětikáčku. Jo, takže asi takhle. Tak, tady skočím, vole, vytřískám si tady nějaké jabka. Jo, protože jablek samozřejmě tady v této hře není nikdy dost. Jo, tady si můžu opatrně, vole, tu bedinky zobrazit, to si ještě pamatuju z minulých crashů. Jo, takhle. Sice to bylo trošičku zpomalené, ale budíš. Jo, takže já nemám jak jinak to natáčet, prostě napřímo, jo, z PlayStation 2, takže mám tady takový převodník. Jo, je to vlastně, nebo adapter, protože to funguje to na aktivní bázi, není to nějaký pasivní, jo, ale je to prostě normálně ještě prdnuté v USBčko, aby to mělo napájení. Jo, a vlastně to převádí to RCAčko na HDMIčko, které já potřebuji k tomu, abych tady toto provat, co to tady je, vole, naše domovnice tu skáče, vole. Tak opatrně, kurňa. Počkej, zase tady je TNTčko, ale je tu život, ty vole. Počkej, jestli se mi tohleto podaří, no tak to já se ožeru, vole. Jo, dobře, podaří. Takže mám za úkol, vole, až přijede příště můj kamarád Pavel Hraško tady ke mně, tak mám za úkol se tady zase ožrat, jako prase. Jo, protože jsem tady získal život. Tak tady je...
Jo, tady je naše Aku maska, jo, pomocnice, vole, naše velká láska. Tady je, vole, jakýsi, vole, pomatený, vole, biatlonista už tady, kurňa. Jo, vše fakt již brzy, vole, ve vašich domácnostech a ve vašich obrazovkách, jo, to jsem chtěl říct, že ten Kašpar, Melichar a Baltazar již brzy ve vašich betlémech, jo, takže na to se už opravdu těším, jo, ty vole, protože přece jenom ty Vánoce, já, víte, že já mám rád, jo, samozřejmě, no, tak tady ty jabka si nevezmu, ale kašlu na to. Já mám rád a samozřejmě už se můžete brzy těšit na vánoční sérii, protože ještě příště bude vlastně Lego Haul, poslední letos, jo, a potom už se můžete těšit na vánoční videa, takže doufám, že se těšíte, jo, sice Dualik potom říkal, že bych mohl točit ty vánoční videa až někdy během poloviny třeba prosince, ale přece jenom ty Vánoce jsou něco jiného než ten Halloween, jo, takže to opravdu příští rok budu dělat minimalističtěji, jo, nebudu to dělat celý měsíc, prostě až potom třeba někdy ke konci, nebo to proložím, jo, nějakým způsobem, že to prostě bude jedno video normální a jedno nějaké strašidelné a potom zase jedno normálně, jedno strašidelné a tak dále, takže, no super, to jsem přesně čekal, že se stane. A tady mi, vole, ani moje Aku maska, moje velká láska, vole, nepomůže, jo, takže bohužel můžeme samozřejmě sbírat jablka, jinak můžete si všimnout, že tyhle ty úrovně jsou opravdu dlouhé, jo, že já už to hraju, vole, 5 minut, kurňa, a furt ještě je tady, já samozřejmě to nehraju jako nějaký speedrun, ale furt ještě jsme v té stejné úrovni, jo, takže asi si na tom dali záležet, protože já si to až tak upřímně nepamatuju, protože jak jsem říkal, já jsem PlayStation 2 objevil až potom, jak jsem chodil vlastně na základku, tak jsem PlayStation 2 neměl, ani jsem si ju nepůjčoval, to vlastně až potom, později, možná na kém, vole, druhém stupni, už se tady klepeme zimou, kurňa, na druhém stupni a vím, že potom jsem šel, vole, do nějaké takové herny, jo, kde byly takové, dá se říct, už v tu dobu retro konzole, jo, byly tam nějaké ty Segy, ale Sega přece jenom mě zas až tak, jakoby, samozřejmě znám Sonica a takhle, ikonické hry, jo, typu, vole, Streets of Rage a tak dále, ale až tak nějak mě to zase neoslovilo ta Sega, jo, takže já jsem spíše byl tady na tyhle ty soňácké konzole, jo, potom jsem měl ještě půjčenou vlastně nějakou dobu od mého spolužáka jiného zase, od Brutuse, ty vole, jsem měl půjčenou PSPčko, ty vole, jo, takže tam, vole, jsem válil, kurňa, GTA Vice City a takové fajné věci, všecko, jinak tady je asi, předpokládám, nějaká plošinka, jo, kdybych měl sebraný počet krabic všech, nebo beden, jo, tak, super, to se mi, jo, dobré, ty vole, to mi jenom ochromilo tady tato voda, jo, já jsem chtěl říct, vole, že už jsem to tady dodrbal, tady bych mohl samozřejmě se vrátit spát, kurňa, skvoč, vole, mohl bych se vrátit zpátky, ale kašlu na to, protože bych se tak akorát zase zabil, jak se znám. Jo, přece jenom tady toho je dost, těch jablek. Já nemusím to tady sbírat všecko, chtěl jsem vám to hlavně ukázat, jo, jak to tady vypadá. Jo, protože tady už máme náš milovaný krystal, ty vole, jo. Ale samozřejmě není to ještě konec, ještě tady kousíček prostě půjdeme, jo. Ještě nám to tady dává šanci pozbírat tady nějaké bedny, jinak ovladač mi krásně vibruje v rukách, což například u PlayStation 1 mi chybělo, protože tam mám vlastně ten obyčejný, počkej, tady ten mamut tam nevypadá jakoby moc bezpečně na vrchu, na té skále. No ale dobré, nic nedělá, takže jdu tady zpátky do té warp roomy, nebo jak já s oblibou říkám, magwrap roomy. Jo, takže první jsme dali tu úroveň. Už jsem zapomněl, o čem jsem mluvil. No prostě měl jsem půjčenou vlastně i PSPčko a byl jsem spíše tady takový Sony konzolista. PlayStation 3 jsem nikdy neměl, jo, vlastně měl jsem PlayStation, nebo neměl jsem. Měl jsem vyzkoušenou PlayStation 2, na PlayStation 2 vlastně
jsem hrál takové ikonické hry, jo, jak můžete vidět, třeba tady tenhle ten Crash Bandicoot The Wrath of Cortex, potom tam je fajná řezačka, tu si zahráme příští rok, samozřejmě Tekken 4, jo, klasika, jo, PlayStation 2 už, a hlavně tam je taková hra, která byla taková takovým předchůdcem, dá se říct, ty vole, teď mi to vybruje jak hajzl v té ruce. Takovým předchůdcem Flatoutu 2 a jmenovalo se to ty vole, Burnout Revenge, jo, takže to, jo, počkej, já už mám letět, ty vole, ale nevím kam tady, kurňa, tady se mám, tu se mám asi vyhýbat, vole, tady těmhle těm, tu mě to asi má, tu mě to asi vynese, kaj si do řítí, ale tady nevím kam tu mám teďka, počkej, tady mě to svádí zase, kaj si do prdele, počkej, jak se to ovládá, ty vole, je tak, no ale navrh důle to nejde, to jde jenom doleva doprava. Ježiš, to je debilní úroveň tady toto. Jo, počkej, takhle to je navrh. No dobré, a co tu mám dělat, kurňa? Tady mám tady puknout tady tuhle tu vzducholoď, nebo co? Jo, asi jo, ty vole, to jsem puknul ve vzducholoď. Tuto po mě střílí jakési hovnízka. To si nepamatuju tady tohleto, abych se přiznal. Jak jedu půkat, vole, ty vzducholodě, vole, tady. Tak, no. No, teďka mě tady něco zasáhlo, nevím co. Počkej, tu je jakási kokotína, no, dobré, navalím do toho, ale hovno z toho. No, takže já jsem měl, počkej, dá se tu nějak vrátit. V Warp Room, mě tato úroveň mě nebaví, jo, upřímně, takže si dáme jinou tady, to budu muset nějak proskoumat, potom nebudu tady šaškovat, vole, 10 minut tady s tím létáním. No, takže já jsem vlastně přešel potom z PlayStation 2 přímo na PlayStation 4, to už znáte, to už jste viděli, unboxing, všecko, jo, takže já mám tady už všecky tři tady tyhle ty konzole, vlastně dá se říci, jo, PlayStation 3 jsem nikdy neměl, ani jsem, myslím, nehrál žádnou hru, která by byla přímo jenom na, nebo ne přímo na PlayStation 3, ale prostě nehrál jsem ty hry, jo, takže někdy to můžu ještě napravit, protože vím, že na vlastně PlayStation 3 začal Last of Us, jo, protože na PlayStation 4 už byl jenom remasterovaný, jo, to už byl jenom remastered, jo, takže na PlayStation 3 vím, že byl ten Last of Us, ale nehrál jsem to, takže to je takhle historie vlastně, to je takhle vlastně historie mého působení v PlayStationu, tak, takže tady už jsme se nalodili, vole, tady do jakési koule, ty vole, ale valí to tady skutečně, no to, ale to držet balans, to tady je docela umění, ty vole. Umění kriminalistiky, nebo jak to bylo, ty vole. Tak, tady se musím, tak, výborně. Ne! Zůstaň tady. No to tady jezdí celkem rychle. A teďka, no super, nestihl jsem včas vypadnout, tak teď vypadně, výborně. Ještě, že tady jsou aspoň nějaké ty bariéry, ale jakoby hraje se to o 100% líp na těch analogových páčkách, teda, než na tom. Než na těch šipkách, jo, to bylo fakt peklíčko, jako, jo, u té PlayStation jedničky staré. Počkej, tady se mi, ježišmarja, vole, tak chytnu, vole, mořskou nemoc, ty vole, tu z toho, tak. Jo, teď, ježišmarja, tady už se to tady řítí, no, ale to asi můžeme to pustit, jo, protože se to řítí neudržitelnou rychlostí a hlavně ovladač mi, vole, v rukách vibruje, kurňa, no to je ale paráda, ty vole, to, kdyby tu hrála nějaká ženská, ty vole, ta se z toho, vole, normálně tady nechci říct co, ale vy určitě víte, co jsem chtěl říct. Tak musíme válit, jo, protože tady tohle to jsou opravdu velice silné vibrace, ty vole, tady v tomhle tom. Ježišmarja, ale to pěkně toto válí, checkpoint, tak výborně. Protože tady asi bude zase nějaká, tady zase bude nějaká zhůvěřilost, ty vole. Počkej, já tady nevidím nic, kam tu mám jet. Ne, no vidíte to, už je to v řítí. Dobré, už to tam pocikalo, ty vole. Počkej, tady ne, já musím jet tady musím jet, myslím. Ne, tu jsem přijel, vole, tady nemusím jet. Tady musím jet sem, ale tady někde, tu se to někde nahoře přehupovalo, vole.
Počkej, tady. Protože tady nic. Tady nic není už, kurňa. Tak počkej, já musím tady opatrně se tady... No to mě tady neudrží v tom žlápku. Počkej, ale tady to je fakt hovno vidět. Tak, teď jsem na tom, ale po... Ne! Kurňa. No jak tady mám mezi tím jako proklíčkovat, vole. Tady mezi týma bednama zasranýma, vole. A to tam určitě teď bude znova, jo? To není, že teďka to zmizlo a už tam můžu, ty vole. Počkej, si tu aspoň vezmu ty jabka. Počkej, co to je tady, vole. Další bedna. Si tu pozbírám ty jablíčka. Jo, tady se dá aspoň jednoduše vrátit do té warp roomy, takže když mi to nejde, tak se tu s tím nemusím... Nemusím se s tím tu sak srát dlouho, vole. Tak, no a teď mi jako prozrát. Počkej, dá se skákat? No nedá, samozřejmě, že ne. Tak jak tady mám mezi tím jako proklíčkovat, ty vole. To jako i když tady jdu sebe pomaleji. No, tak se toho dotkne. Dotkneš, vole. Tak jako... To nevím, jako jak to mám tady splnit, vole. No, teď jsem přeletěl tady do prdele úplně. Tak to nevím, jako. Už nemáme moc tady tyhle těch životů, jo. Už jsem si to všechno tady vyplácal, vole, jak plate fakt obrovský. No. Tady je naštěstí ten mantinoš, ale to nevím, jako jak tady mám s tímhle tím se popasovat. Si můžu pozbírat ještě jablíčka, abych měl nějaké životy navíc, ale... Toto mi kurňa prozrať, ty vole. Počkej, dělá něco tady. Ne, nedělá, to nedělá nic, prostě já se můžu jenom... Jediné, co můžu, tak se můžu pohybovat. Ale nemůžu... Počkej, tam nedoskočím, protože tam už je hluboká voda, ty vole. No to tady dali, ale velice chujovo, ty vole. No... To nevím. Tak na to seru, ty vole. Tak, dobré, warp room. Jo, vy mě určitě zase zhejtujete, vole. Dáte mi 30 palců dolů a napíšete mi do komentáře, jaký jsem kokot a mental, vole. A nevím, co tam ještě mám, vole, občas za komentáře. Ale... nebudu se tady s tím zbytečně srát, vole, půl hodiny, jo. To si potom mimo záznam v klidu se tady zase po nervu, zase ovladač, vole, vyhodím tady z okna na naší přilehlou samoobsluhu a tak dále, jo. Jak už jsem zvyklý, ale... Počkej, máme tady vůbec ještě nějaké jiné, vole, kontinenty k dispozici? Vole, že bychom si ukázali, ne, nemáme, to je ještě zablokované, já musím nejdřív projet tady tenhle. Takže, vyzkoušíme dneska aspoň tady toto, jo, co to bude obnášet. Taky si Wizards and Wizards, vole, jo, kouzelníci a kouzelníci, vole. To jsem tež měl rád, kurňa. Wizards of Waverly Place, to bylo ještě na Jetixu, starém dobrém, neboli kouzelníci z Waverly. Jo, možná to taky znáte, vle, z vašeho dětství. Nebo mládí teda, potažmo. Takže, to byly takové vzpomínky. No ale abych se dostal k té vánoční sérii, tak samozřejmě příští video už bude ten LEGO Hall, to můžete se na to těšit, no a potom od nějakého toho zhruba... 2.12. začne teda ta vánoční série. Jo, bude to... Co to je, vole, zase tady za chůja? Můžu ho zabít? Asi ne, že? Dá se zabít? Nedá, ty vole. Ten je odolný, kurňa. Ježi, to zase je level, vole. Aha, dá se obejít, vole. Akorát, že on tady na mě sesíla tady tyhle ty nějaké zeleniska, ty vole. Jakýsi žabý kuk, vole, tady. No dobré, tady jsou jablíčka, no to je paráda, že to jsou jablíčka, ale... No, to je mi ještě pronásleduje ten hajzl. Ježiš, to zase je level, ty vole. Takže další zkusíme, ještě poslední, jo, snad to bude něco schudného, protože mi se podařilo zase, zatím teda dohrát jenom ten jeden, jo, to si já nepamatuju, že by to bylo, no taky jako je to těžké, no ale, co už. Takže budeme si vážení přátelé zase tady vánočně pohrávat, jo, jak už jsem říkal, můžete se těšit na novou hru Watch Over Christmas, kterou mám teda koupenou na Steamu, dohrajeme hru.
United Legends, Who Framed Santa Claus, mám tam připravenou jednu herní ochutnávku, jednu hru mého dětství a také tam bude vlastně jedno ATS-ko z toho DLCčka Kansas, ale v zimním havu, jo, budeme hrát už ve sněhu a budeme hrát vlastně ten vánoční event, jo, budu tam mít zase vánoční muzičku, sice copyrightovanou, ale mě to jedno, víte, že já nemám videa zpeněžené, takže mě je to celkem užití tady toto, jo, tady pojedu tady tímto vlakem, no, tak to je zase další nějaká zhůvěřilost, ale můžu se tady naklánět vlastně a sbírat tady po cestě. Ježišmarja. No, sbírat tady po cestě tady. Super. A sbírat tu po cestě tady tyhle ty bedníčka a vyhýbat se tady tímhle tím prochcaným bedníčkám, jo, takže jenom ten první level byl takový, no, nechci říct, že jednoduchý, ale uživatelský příjemný. Tak tu se skloním. Jo, výborně, tu se musím tomu vyhnout. Kurňa, k domovnice dietě. Tak. Super, tu se vyhýbat nemusím, ale radši. Přece jenom, protože to tady bouchne pod prdeli. Tady tyhle ty zelené bedny já opravdu nemám rád, ty vole. Ale nevím, jestli jedu dobře, ty vole, protože přece jenom tady byly nějaké výhybky, jo, a směry. Různé, ne, do prdele, vole, zase tady ta nitro bedna zasrana za rohem. No, tak pro velký úspěch ještě jednou, ale tady je naštěstí spousta jablek, takže i když tady vybuchujete, tak se tady dá za tu jízdu pozbírat vlastně docela slušný počet, jo, tady tyhletých životů. No, tady to jelo automaticky, ale možná kdybych, já se, jo, takhle, to jsem předtím. Ne, to mě vede furt stejnou trasou. Já jsem myslel, jestli tam nejde, když se vychýlím, tak jestli by to nešlo. Počkej, tady v té zatáčce. Tady byla takhle a tady byla v takhle. Jo, super. Já vím, že jsem teďka přišel nějaké ty jabka, ale seru na to, ty vole, protože tady ty nitro bedny jsou docela nevyspytatelné. Kurňa, a jak jsem. Jo, tady jsem asi skočit, ty vole, s tím. Tady jde aj skákat s tím vagónkem. Nejde, vole. Tak jak jsem se tam měl tomu vyhnout? Počkej, zkusím se teďka vytočit, vole, tady na jinou kolej. Jestli to půjde. Tady doprava. Nejde to. Tady nejde přejet na jinou kolej. Nebo alespoň ne tady v tomto místě. No, nejde to. Tak jedeme furt tu stejnou trasu. No, ale to aspoň se můžete naučit už potom pomaličku. Tak, tady si vezme nějaké jablíčka, vole. Tak, tady pozor, bo tady je ta nitro svině. Tu ještě myslím jedna. Jo, tak přesně tak. Ale tady hovno vidím. Jo, takhle, tu se musí přejet na jinou kolej, dobré. Ty vole, to tady jede, kurňa. A co tady? Jo, dobré, super, vole, tak checkpoint, výborně. Tu jsou jakési vrtáky. Vole, no, to tady podběhnu, ty vole, jak jakýsi podběh v autě. Ježiš, tu zase ten tady pouští ty cipoviny, no, dobré, pouštěj si co chceš, tu se musíme vyhnout, vole. Ježiš, ten tady chčije, vole, nějaký, ne, TNTčko, ne, a vrták taky ne, vole. Ježiš Kriste, to zase tady je. Počkej, ti tady tak házejí, tak, vole, do X-ka, nebo do kříže, vole, tady. No, ježiš, no, teď jsem tam vlezl, vole, do nějaké elektrody, nebo co to bylo, ty vole. No, takže ještě jednou, tady tato moje úsilná cesta, vole, přišla vníveč. Jo, tento tady hází jenom takhle dopředu, tak je to dobré, no. Počkej, vezmu si jablíčka, kdyby náhodou. Tak. Ty si, no, aha, no, tak on nehází jenom dopředu, vole. Ten tady chčije nějakou kyselinu, pozor na vrtáky. I když já bych je mohl podlézt, no, ale kašlu na to. Pozor, TNTčka, pryč. Tady tohleto musím se vyhnout, tady tohleto kokotině. A tady těmhletěm dvěma. Tak, teď hoď a teď. Super, hoď to přímo na mě, ty vole, ty hovado. Tak ještě jednou, vážení přátelé, pak se na to vyseru, ty vole, protože už stejně máme kolem 30 minut, jo, takže
Nechci to zbytečně tady natahovat, můžete vidět, že jsem opět lama, ale chtěl jsem vám to ukázat, jak to vypadá, jaké tu jsou úrovně, jo, protože potom ještě samozřejmě je díl, vy už to znáte, Crash Bandicoot 4, jo, It's About Time, jo, teď mě to tady dokonce provrtalo, nedal jsem si pozor, takže ještě jednou, no, super. Teď budeme mít další život, takže dá se to tady dozbírávat, no, ale přece jenom. Pak už vás to přestane po chvilce, těch samých chyb vás to přestane bavit, ty vole. Jo, takže to už je další díl, ale ten je mnohem krvelačnější, ten já bych určitě netočil, protože mnohem větší matadoři bych tak řekl, kteří Crash Bandicoota, vole, ovládají aj penisem, jo, na tom PS kontroleru, jo, tak, tam si měli problém, jo, a tam přece jenom už se přepínají nějak, co jsem viděl, tak ty, nechci říct, že dimenze, ty vole, ale prostě něco se tam, no to je jedno, vole, něco se tam prostě přepíná, jo, a je to takové už komplikované, jo, a nervy drásající, takže do toho já bych určitě neinvestoval, to si radši koupím, vole, nové DLCčko do ATSka, jo, a tady tímhle tím nervům se vyhnu, jo. Takže asi takto, ještě tady přejdu jednou kolem tady našeho chčícího domovníka, vole, ve sklepě, jo, vyhneme se nitro, teda ne nitro, vole, TNTčkám, jo, vyhneme se vrtákům a tady tyhle ti dva kokoti, ale ti mi tady fakt komplikujou život, já bych je mohl zkusit, jo, dobré, takhle mezi nima, vole, proběhnout, ale teďka tady, jo, jsou tu TNTčka, já jsem to blbě viděl, ty vole, to je jakési ohnivý Gulivar tu, vole, vyběhl. Tak, musíme si dát tady pozor. Výborně. Super. Tady zase Gulivar, vole. Tady, počkej, tady létají. Tady létají takhle. Doprava a rovně. Tak, teď super, teď přejdu. Tady než tady tento. Chčící domovník opět útočí. Tady je checkpoint, vole. Kurňa, tak, máme checkpoint, výborně. Ježiš, teď jdu bokem, to nemám, no jako bokem ještě dobré, ale mám radši prostě, když jdu dopředu. Tak tady jakasi, ježišmarja, ale tu jsou běžící pásy, to pozor na to, ty vole. No dobré, seru na to, vole. Počkej, tuto plive jakýsi hnus z vrchu. Dobré, přebíhám. No, super, už mě to zase tady sesmažilo, tady se musím přikrčit, ty vole. Jo, tady ten pás asi, super, tady jde samozřejmě v protisměru, aby mě to čím jak nejvíce zpomalilo. Dobré, můžu běžet. No, rychle, rychle. Počkej, jak jsem se krčil? Ne. Ne, takhle, jo, tak, super. A tady skok. Ne. Jo, ježišmarja, to vyšlo teď, ty vole, jak, když se míjíte z naší domovnici ve výtahu, ty vole. Jo, teď se nám tady zobrazí, jo, ježišmarja, no tak toto jste se, vole, zesrali, vole, v kíně. Toto ne, jo, dobře, přeskočím to. TNTčko samozřejmě, tady zase. Počkej, co se to tu, vole, zjevilo. Tady tam je aku maska a život. Ty vole, tak to chci. Tak, život máme, super. Tak. A krystal, vole. A co tady, jako, kurňa. Dobré, tak podběhni to. Tak, zobraz bedny. Počkej, co to bude dělat tady toto, ne? Nic? Dobré, nic to nedělá tady tenhle ten. Ježišmarja. Ne! Do prdele, to jsem přesně čekal, že se stane, ty vole. Že tam skočím do toho vzduchoprázdna zase. Ježiši kri... Počkej. Jo, to je... Aha, já jsem zase tady. Ty vole. No, to mi zase to se smažilo. Dobře, vážení přátelé, já už na to seru, ty vole. Krystal máme, jo, a... Ale stejně musím dojít do konce, no, to je na hovno, ty vole. Počkej, tady můžu... No, dobře, už nás to tu zase slisovalo, jak domovnice cukroví. Takže asi takhle, vážení přátelé. Tak doufám, že se vám tady tenhle ten let's play alespoň trošku teda líbil. Pokud ano, poprosím vás o udělení lajku, napsání nějakého pěkného komentáře, zanechání odběru, či zapnutí zvonce. A dokoukávání mých videí až do jejich konce, za to budu opravdu velice a nesmírně rád a šťasten. Takže to už je asi tady z tohohle toho hvězdného let's play všecko. Moc jsem vám tady toho sice neukázal, ale přesto si myslím, že jsme si udělali takový obrázek o této hře. Jo, jak to tady vypadá, jak to funguje.
a že stojí za to si tady tuhle tu hru zahrát a hlavně na ní alespoň takhle v 30-minutovém let's play krátce vzpomínat. To byl účel tohoto videa, ne nějaký profesionální gameplay, těch samozřejmě naleznete na YouTube plnou kopu, jo, takže můžete k tomu sledování pozvat, vole, aj Matěje Kopu, jo. Takže to už je pro tohleto video opravdu všecko, vy se mějte krásně, sbírejte masky, skládejte básně a ahoj.